Takže ahoj, teď jsem si pro vás připravil první recenzi. Nože Schrade, už ani nevím to číslo a snad si to ani nechci pamatovat. Protože tenhle nůž, pokud byste si ho někdy chtěli koupit, tak můžu všechno, než jen nedoporučit. A to hned z několika důvodů. Než ho začnu úplně strašně hanit, tak si řekneme klady toho nože. Ten nůž mě se třeba vzhledově v celku líbí. Není to urážlivý design. Má pěknou rukojeť, hliníkovou, která se mi docela líbí a říkal jsem si, že pro přítelkyni taková kudlička, prostě je to červený, tak nebo růžový, takový víceméně, že to bude super. A tím všechny klady končí. Teď ty zápory. Ocel. Úplně šílená otřesná ocel, nabroušená jako sekira a brousit to ani nejde kvůli tady tomu kolíčku, který je strašně vyskočený a je to prostě hruza. Jo. Další věc, když se pojede ten liner lock, strašně tenoučky. Jo. Teď vám ukážu, co ten liner lock udělá, pokud ten nůž chcete vyšvihnout, já ho nebudu moc zavírat. Teď se mi to nepovedlo, zkusím to ještě jednou. No, teď mám zrovna dobrou chvilku, ale ten liner lock zapadne někam až na ten rám prostě toho nože a pak nejde víc cvaknout, musí se to prostě vypíchnout něčím, protože ani já nemám na to takovou sílu, abych to dal zpátky, nebo nechci si poškodit palec. Takže to by bylo asi tak desetina teprve věcí, které mi na tím noži vadí. Přejdeme hnedka dál, ten klips prostě úplně na prd, prostě má ostré hrany a není to prostě dobře udělaný, ale to by ještě nebylo tak zásadní. Zásadní to otevírání. Tady těma, nevím co to je, prostě jsou to nějaký imitace záštity, asi nabodání. Se to otevřít prostě nedá, tomu se nedá říct flipper, protože to je úplně nesmysl. Prostě to nefunguje. Jo, tohle, jak je teďka ten už vyladěný, teď mě to vůbec nejde. Jak je ten už vyladěný, tak jakože ten čep chodí v celku dobře. Má takovou lehonkou vůli. Poté co jsem si s tím docela dlouho hrál a mazal jsem to vazelínou a podobně, aby to fungovalo a VDčkem a já nevím čím vším možným, aby se to trošku rozchodilo, protože to z začátku bylo hrozné. Tak to docela funguje, že to nejde aspoň tak stuha. To funguje, jsem asi neměl dávat, protože hned vám ukážu, proč to nefunguje. Kolíček prostě je tak zapadený, že prostě s tím se to nedá otevřít. Jo. Zkusím na to přeostřit, abyste to viděli, jaký tam je ten přesah. Jo. Tady je krásně vidět ten přesah. Jo. Takže 0,0 vůbec nic. Je to prostě hrůza. Tím flipperem to teda jako chce fakt sílu. Jo. Je to celkově špatně provedený ten nůž. Jak jsem na jednom serveru viděl video, tak ten prodejce říkal, že to je nůž dobrý, tak akorát někomu večer propíchnout gumy a hodit ho do řeky a to stejně si o něm myslím já. Je to úplně k ničemu, to není ani, já nevím prostě účel toho nože. Pro někoho, kdo teda nemá o 150 korun víc na to, aby si koupil slušný nůž, tak možná asi pro takovou sortu lidí, nebo kdo chce s tím opravdu někomu propíchat kola a hodit do řeky, tak samozřejmě to nikomu nedoporučuji. Potýčky se zákonem určitě by byly. Takže toť asi všechno k tomuhle noži, prostě je to jedním slovem hrůza, za pár korun hrůza naštěstí teda. Ale nedoporučuji bych ho určitě nikomu. Takže zatím ahoj.